Pěkný den, začíná Express Hradce Králové a i dnes jsme si pro vás připravili zprávy o dění v našem městě. Jsem ráda, že se díváte. Základní škola Števcova se dočká opravy fotbalového hřiště. Výměnu čeká stávající umělý trávník a obnovou projde celá sportovní plocha. Město Hradec Králové do této rekonstrukce investuje téměř 9 milionů korun bez daně. Umělý povrch na fotbalovém hřišti je v dezolátním stavu. To se během letních prázdnin změní. Magistrát vybral zhotovitele této rekonstrukce a novému trávníku pro fotbalisty tak nic nebrání. Nejhorší asi na tom bylo vypsání výběrového řízení na trávník a doložení toho, že bude bezúdržbový, tedy bude bezzásypový, správně se to jmenuje, což je velice obtížné, protože mnozí říkají, že je bezzásypový, ale vždycky se tam něco sypat musí. To znamená, v zásadě 9 uchazečů jsme 8 vyřadili, protože nedoložili bezzásypovost a ten jediný vybraný by to tedy měl zrealizovat. Vedle nového trávníku se opraví také dopadová plocha pro vrch koulí a dojde i na obnovu systému odvodnění hřiště. Tam se budou ještě opravovat další nějaký vsakovací problémy, čistit se. Má kanalizace, která tedy tím, že ten zásypový trávník tam byl, tak se to splachuje do kanalizace, takže se musí vyčistit tyhle ty věci. Pokud vše půjde podle plánu, stavební práce začnou začátkem července a nové sportovní zázemí začne žákům sloužit už od září. Letos jinak. Klicperovo divadlo, divadlo Drak a kulturní neziskovky připravili náhradu za odložený festival Divadlo evropských regionů. Od 26. do 28. června nabídnou více jak 20 představení, které zastoupí všechny žánry, na které jsou návštěvníci festivalu zvyklí. Kompletní program najdete na webových stránkách openairprogram.cz. Navštivte ta nejhezčí místa Hradce Králové z pohodlí turistického vláčku. Každou středu, čtvrtek, pátek a neděli si můžete užít projížďku tímto netradičním dopravním prostředkem, poznat významná místa krajského města a jejich historii. Nerovnosti na silnici ve spojovací ulici v Hradci Králové trápí tamní obyvatele. Dírám ve vozovce ale bude brzy konec. Ulice má už teď nové chodníky. Přes léto se opraví i silnice. Od jara jsou ve spojovací ulici nové chodníky. Jejich výstavba poničila povrch komunikace, která je v místní části Svobodné dvory velmi frekventovaná. Projekt ale s rekonstrukcí přilehlé vozovky nepočítal. Občané se zlobili, že ta komunikace je rozbitá, to mám proto pochopení. Nebyli jediní, ty komunikace ještě některé jsou trošku horší, ale samozřejmě my jsme na to okamžitě zareagovali a s opravou chodníků jsme zajistili opravu komunikace. Připravujeme prostředky ve výši 5,5 milionu a na zastupitelstvu 29. června bychom chtěli, aby byl odhlasován tento převod finančních prostředků na technické služby. A v tu chvíli mohou technické služby vypsat výběrové řízení na zhotovitele, který povrch silnice opraví. Myslím si, že si to naši občané zaslouží. Prosíme jenom o strpení, protože jsme závislí na dalších opravách, které v lokalitě probíhají a nemůžeme Svobodné dvory úplně odříznout. Radnice předpokládá, že první auta se po opravené komunikaci projedou už se startem nového školního roku. A touto reportáží se s vámi, milí diváci, loučím. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.